teď zrovna nemohu. Leží Viktor kožený, na Bahamách složený. Namohl si šlachy, jak počítal prachy. Dostal pro svý Harvardy ode mě i od Jardy, i od Ládi a Pepíka, též si hráli na Dika. Viktor leží na své jachtě, mám úspory v jeho plachtě. Myslí na mé zisky, pije irskou whisky. Odpočívá v palmy stínu, má $100 na vteřinu. Ne, to nejsou žádný keci, pomohla jsem dobré věci. Tak s radostí volám, Viktor už je kožený a já jsem ještě holá. Antantiky, dva špalíky, on vyletěl z republiky jako velký bos. Chod měl na to nos. Jezdím s dobrým pocitem do kolbenky olcitem. Budu šetřit dnes a denně na Bahamy přirozeně. Viktor tam má ostrov svůj, z něj kousíček je i můj. Když nebudu jíst a pít, na letenku budu mít za 5 nebo za 6 let a pak už mě čeká svět. Že jsem byla jeho dykem, přiletí pro mě vrtulníkem. Ukáže mi bazén, vilu, pošle pro drink svou gorilu. Za dividendy za ty roky už mám právo na nároky. Vyplatí mě i hned zřejmě tam v bahamský spořitelně. Pak si počká, až se zšeří a vezme mě na večeři. Za platýze a 2 noky dá, co já beru za 3 roky. Šatoné pak pití zvolí, začneš moulat mý mozoli. Rozjařená z toho vína nechám se pozvat do Londýna. A tam v noci v jeho domě bude Viktor jenom pro mě. Napřed budu nahatá a pak pěkně bohatá. Antantiky, tu špalíky, Viktor trhá z fíku fíky, bez klobouku bos, polipte si šas. Nějak se to zvrtlo asi, Viktor nedá ruku z kasy. Propustil už i 2 sluhy, nadělal prej někde dluhy. I když 3x už se rozved, nevím, zda se ozve. Aby přijel, jsem ho zvala, do kolbenky bych ho vzala. Zavedla ho k svému stroji, s chlebem, solí, pěkně v kroji. Viktor ale mlčí dál, skoro jak by na mě kašlal. Že však láska nikdy neumírá, teď miluju železnýho Vladimíra. Tak si vezmu český kroj a letím za ním, joj, joj, joj. Jen on a Viktor to vždycky nějak skoulí a jednou budou vlastnit každý 1 zeměkouli. Viktore, tak se vrať. Nevrátím, nic nevrátím.